Sdružení Linka bezpečí u nás funguje od roku 1994 a od svého zrodu si klade za cíl zajišťovat pomoc a ochranu dětem a mladistvým v krizových situacích. Na svůj provoz samozřejmě potřebuje dostatek finančních prostředků a k jejich získání mají pomoci také skleněné kasičky. Linka bezpečí má roční rozpočet něco přes 20 milionů. Peníze si skáníme různě a nápad kasiček, ten se zrodil tak nějak spontánně, přišlo nám to velmi vtipné a velmi elegantní a povedlo se nám vlastně sehnat partnera, což je pro nás nejdůležitější. Takže jsme se obrátili na Vyšší sklářskou odbornou školu v Novém Boru a vlastně studenti této školy nám vyšli vstříc. V prostorách novoměstské radnice bylo slavnostně pokřtěno prvních 5 skleněných kasiček. To ale není konečné číslo. Kasiček bude dohromady 40. V rámci projektu nadace O2 Think Big se nám povedlo získat na ně finanční prostředky, takže vyrobíme 40 těchto kasiček. Jednou z kmoter a zároveň tváří kampaně je herečka Nikol Štíbrová. Já jsem se rozhodla hlavně stát jakoby kmotřičkou a patronkou celý Linky bezpečí, nejen kasiček. A je to z toho důvodu, že si myslím, že člověk, který má nějakou možnost něco propagovat díky své provařené tváři, tak by to měl dělat a měl by propagovat věci, které mají nějaký smysl. Na Linku bezpečí volají denně stovky dětí, kterým vyškolení pracovníci pomáhají řešit nejrůznější problémy. Každý den vyřídíme něco kolem 300 hovorů, kde se s nám děti obracejí, na nás obracejí s různými problémy. 9 dětí denně volá kvůli syndromu zneužívání a týrání, 7 dětí se na nás obrací se šikanou a třeba oproti loňským číslům se nám zvedl počet dětí, které volají se sebevražednými tendencemi. 40 skleněných kasiček vyrábí skupina mladých novoborských sklářů, a to za pomoci programu Think Big nadace O2. Samotná výroba probíhala tak, že vlastně nejdřív jsme museli vytvořit model z hlíny modelářské a potom ten se postupně odlejval ze sádry, s čím vznikla forma, kterou jsme vlastně potom vyfukovali na huti, což potom tím vlastně vznikne tvar, takovýhle předtvar vlastně s vrchní kopnou, která se musí oříznout, obrousit a potom předělat vlastně tady ten vrchní vstup na mince, aby se nedalo vlastně tam dovnitř vniknout prstama, ale zároveň se dalo házet mince. Má to symbolizovat, vlastně původně to vychází z toho loga, ale má to symbolizovat vlastně lidskou duši, která je vlastně každýho z nás jiná, proto je každá ta kasička jiná. Pokud bude projekt skleněných kasiček úspěšný, mohl by Lince bezpečí přinést částku odpovídající 10% jejího ročního rozpočtu.